Takže čus, já jsem Betis a tímto vás vítám nového videa. Nyní jsem se dozvěděl o vesnici na Slovensku. Nějaká ženská vypadá jak čarodějnice a podala žalobu na černý kabely. Ale vtedy, keď ľudia sme palili s ním elektrinu, vtedy kabel, tu kabel, tu kabel, tu kabel, či ten? Počúvajte dobre, tu kabel, tu kabel, tu kabel, tu kabel, hej? Bohužel jsem se nemohl pomoct na nějaký ten remix, že jo? Také slovo povedal, tu kabel, hej? Hej, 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 tu kabel, hej, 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 počúvajte dobre, tu kabel, hej, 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 tu kabel, hej, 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 vypovedal, tu kabel, a on pred všetkýma svietkami, hej, vypovedal, a on to penieži užíval na automatu, hej, a čo s peniežami, keď ľudia... A zkrátka prostě tahla. Jsi píča. A co na to náš stric Babaší? No, asi teď nemá čas. Video není u konce, já vám děkuji, že jste ho shlédli a u příštího čau.